Drazí spoluobčané a spoluobčanky, Československo odstoupí do půlnoci 1. října území Sudet Německé říši. Jen pro ten dnešní den. Němci český film potřebují a nás taky. Dámy a pánové, Christian. Budeme točit ty nejlepší filmy a vy v nich můžete hrát. Ale já nebudu hrát. Prostě nepodepíšu! Zavřou divadlo, pak tebe, pak mě. Co po mně chcete? Tak na film!